natáčím videjko s mým bratránkem. Jo. A momentálně si... Kurva! Pelcas. Momentálně jsem v akvaparku Senci a venku sněží jako svině. A my si tady jezdíme na tom kárisku. Takhle vám to ukážu, až se mi rozsvítí zelená barva. Je tam červená. Takže za chvilku půjdu na to, jak nejlepší pán. Zelená. O, to je zima, to je studený, normálně tohle je studený jako prase. Studená voda, nade mnou je sníh totiž. Tady je sníh, o kurva, jedu rychle. Ne. Právě ty jsi měl 13.9 a tenhle čas nad tím, který je můj, který jsem přijal normálně. Jel jsem jak největší pán dolů, byl tam předtím 13.2, tam byl rekord. A já prostě jedu si jak pán, přijedu a dole bratránu. Co ty děláš, ty máš rekord, cože, úplně. Dám ho ještě pod 13 sekund. Ty máš nový rekord, dobře ty. 12,9. Jen co přijedeme, my už se trhají rekordy normálně. Takže projdeme ven. Dejem sám. Takže a největší páni jsou v akvaparku. Padá na ně sníh. A žeru ho. A místo zmrzliny si daj sníh. Pojď zdraví. Normálně jsme jeli na tobogánu a jak je na vrchu ten sníh? Tak jak tam je? Tak dáte také ruku nahoru na ten strop a padá na vás úplně želedová voda. Úplně sprška jak pán. Poprý v životě se koupu v bazénu venku, když na mě sněží. Kámo, jdu na skluzavku. Ne, tam je sníh, vole, a je tam zákaz. O sole mio, o sole mio, voda na nás sníh, oh yeah. Jdem chytat sníh. Mám! Za 3 body. Druhý. Kámo, Teď jsem si chtěl hrát na machráže, skočím do toho sněhu. Smuso, tohle je pro tebe. Tak já neumím salto, ale taky jsem to dal. Tak jo, no. Úplně teďka mrznou nohy normálně, jako kdybyste mě vzali nějaký jehly a normálně takhle stejně s nima bodali do nohy. Co tam máš? Pojď! Jdeš taky? Jo, jdu taky. Pojď. Nebudu, kurva! Nebuď padavka! Padavka moje ven. Pojď na to. Pojď.
vole. Jo. To je betona, on skočí do betonu. Je to normální člověk. Je to fakt sranda. Ale začíná sněžit čím dál tím víc a čím dál tím víc je tady mlha, protože není pořádně vidět. Ježíš, on jde stavit s tím vlákom. Počkej, já si jdu dát sněhovou spršku. Jde si dát spolu sněhovou spršku. Počkej, díra, vole! Jdem! Hej! Jdem to na nás chodit. Já právě ještě! Dáme si čepičku. Oh. Oh man. Oh man. Oh yeah. Já si tady postavím malýho sněhuláčka. Takhle tady. Takhle jedna koule. Druhá koule. Třetí. Ježíš, to je vůl. Já už jdu dovnitř, protože z toho budeme absolutně a totálně nepochybně nachcípaný jako svý. Kámo, ber tu kouli. Jak jsi chtěl dovnitř? Já si naberu tam pak. Čepička. Jsme jak takový ty opice, co jsou na severním polu, víte, jak jsou v takových těch pramenech, je tam zima a sníh a jsou tam takový ty teplý prameny, že jo? A teď oni jsou taky tak přesně, jak jsme teďka my, v teplý vodě, celý tělo a jenom ty hlavy mají venku zasněžený, tak úplně přesně teďka takhle vypadáme my. Takže tohle je originál snapback, který se ti právě rozpadl.